A všichni, já jsem Mit a vítám vás u nového Kerdytu. Jestli se vám chce, dejte like, odběr a můj support creator kód je TOPMITRANDIR. Děkuju všem za jakoukoliv podporu. Uí! Byl jsem jediný s novým emotem, tak se moji kamarádi točili na místě s jejich sedícíma emotama. Miluju svoje kamarády. No dívejte, ani nemusíte kupovat nový emote. Stačí se otáčet na místě a máte ho. Tomu říkám 200 IQ. Backblink mého kamaráda se glitchnul, takže to vypadalo, jakože se ten Black Panther chystá na to mít nový sestřih. A opravdu vypadá to jako takový ten háv, který přes vás přehodí v kadeřnictví. Aby jsme ušetřili, používáme pytle na odpadky. Cože? Jestli si to teda ještě pamatujete, jak to chodí v kadeřnictví, protože já už moc ne. Antonio Glider Concept. Yes, ano. Přesně nějak takhle jsem si to představoval, lidi. Přesně takhle jsem si to představoval. Až na to teda, že by na něm neseděl, ale že by ho ten mravenec nesl, to by bylo ještě víc cool, kdyby ho nesl za záda, kdyby ho jakoby chytl prostě. To by bylo úplně epické. Jak jsem říkal ve včerejším videu, nevyužitý, velice nevyužitý potenciál s tímhle Ant-Man skinem. Já a moji kámoši děláme Shanty for Squad emote a připojilo se k nám spousta lidí. Tak tomu se mi moc kámo nechce věřit, protože když jsem natáčel video na svůj Mid Shorts kanál, tak se ke mně nikdo nepřipojil. Jenom všichni mě zabili. Ale jestli se k ním opravdu někdo přidal, tak je to boží. Jakoby vidět, že přece jen někdo je ještě hodný v té hře. A jo, mají nového parťáka. Jenom o dvě minuty později a už jich je tam tolik, tyjo. Wow. Tak asi mají jiný matchmaking, no, tyhle lidi. Tyjo, fakt, tak tohle je fakt boží. To mám z toho velkou radost. Aspoň někomu se podařilo najít hodné lidi ve svých hrách. Upvote pro nejlepší emote ve hře. Tohle by měl Fortnite přidat. Jakože byste měli... Jakože byste měli možnost mluvit. Nemuselo by to mít všechny postavy, ale bosové, kteří normálně mají prostě nějaké propovídky, tak klidně potom, když vyjdou jako skin, tak by mohli mít tenhle emo. Dobrý nápad. Team Rumble One Shot. Team Rumble Solid Gold. Team Rumble Siphon. Team Rumble Unvolted. A hnedka další post. Když mi kamarádi řeknou, abych šel hrát Team Rumble, naštvanej píly. Když mi kamarádi řeknou, abych šel hrát Team Rumble Unvolted. Baby. Cože, to je Team Rumble Unvolted tak zábavný, že o tom všichni dělají mýmy? Já jsem ho ještě nehrál, jak to, že to tak dobrý? Napište mi to prosím do komentářů, proč je kolem něho takovej hype. Proboha, co je tohle? Ježiš, prokletý obrázek. To je laser beamův nový backblink, ale chodí? To je nechutný, kámo, to je jako z nějakého hororu. Fuj. Našel jsem tady dokonce i video. Fuj. Co to má být, kámo? Já mám normálně husinu z toho. No fuj. Proč opakujou emoty, ty potvory? Oni dělají to, co vaše postava. No tak tohle je, kámo, creepy. Tohle je tak strašně creepy. Z Fortniteu se stala hororová hra. Instantní karma, kterou týpek našel, když procházel svůj starý harddisk, což můžete poznat podle těch zbraní. Fialová taktikálka. Launchpad tam taky byl. Trapy tady jsou. Jeho kámoš umřel. Ajajajajaj, chudák. A jasně, a už víme, kdo dostane instantní karmu teda. No jo, zas takový borec nejseš, zas takový borec, jo, yes, ano, tohle my máme rádi, dáme se to ještě jednou, jo, dívejte. Karma ve své plné parádě, v nejlepší fázi, boom, nice. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, kdy ještě všechny emoty byly traverzal. Ježišmarja, jak já nesnášel tenhle lake, tuhle lokaci. Tohle bylo úplně příšerný. A shodou okolností tam furt končily prostě finální zóny. Ale je pravda, že všechny emoty tehdy byly traversal, no. A gor s tímhle emotem to vypadá úplně perfektně. Yes, a nebyl by to správný keři, kdybychom si nepostěžovali na Ayogardy, že jo. Ayogardy, když se snažím s někým bojovat, tak tě prostě zničím a mají dokonalý aim. Ayogardy, když bojuje někdo se mnou a oni jsou zaměřeni na něj. Vůbec se nesnaží, ani trošičku se nesnaží, ano. Ayogardy totiž stojí za úplnou! Někdo normálně vytvořil Kevina, vypadá úplně dokonale.
tak jenom bacha sami no TV, aby ti nespadl někam do jezera, protože potom se začnou dít příšerné věci. About, muselo ho to stát jakoby spoustu času. Netuším, jak se takovýhle Kevin dělá, ale jakoby je to fakt povedený. Po měsíci hraní Fortniteu jsem získal svůj první win. Měsíc hraní na to, abyste získali svůj první solo win, není vůbec špatný, tyjo. Vzhledem tomu, jak jsou teďka lidi už dobří, tak si myslím, že tohle je fakt dobrý výkon. Můžeme tady krásně ocenit opatrného hráče. Ne, on vyhraje s bořením, kámo. OK, tak to je respekt. To je obrovský respekt, jestli vyhraje s bořením. Líbí se mi, že nestřílí, protože si uvědomuje, že na sebe nemůže upozornit. A yes, dokonce zabila svoji ségru, svoje dvojče, další Lexinu. Ti z vás, kteří ještě nemají svůj první win v soulech, tak tady máte takový menší tutoriálek na to. Tady máme čerstvý post, jenom 13, teďka to přeskočilo, kámo, tak to je cool. Když jsem četl 13, tak to přeskočilo na 14, wow. Pohled na Zero Point a zároveň na portál a vypadá to, že se už něco děje i s těmi portály. Víte, jak problikává? Tak kámo, to navazuje na moji teorii z minulého keřitu. Říkal jsem to v minulém keřitu. Že se prostě pokazí portály a začnou chrlit NPCčka. To jsem říkal v minulém keřitu. Jo, jakoby, no, něco se s tím děje, kámo. Jestli tento týden bude nějaký update, tak už očekávám změny na mapě. Už musí být nějaké změny na mapě. Začínám být trošičku netrpělivý, ale jsem vyhypovaný pro další sezónu. Jo, netrpělivý, jo, to já taky. Tahle sezóna se fakt už vleče. Nová sezóna vychází. Nadšenej, píli shake. Píli smutý. Ale musíme čekat ještě 9 dní. Dneska už to je 8 dní. Nová sezóna by měla vyjít 16. března, pokud to neodloží. Já úplně cítím, kámo, že to tentokrát odloží prostě. No, God, please, no! A úplně hluboko v břiše takový ten pocit, víš, jako když něco tušíš, nevíš proč, tak tentokrát mám tenhle pocit, lidi, že prodlouží sezónu. No! Ale veselější téma, tady máme krásný obrázek Sky. Chyť si mě, jestli to dokážeš. Tryharde, Kai je jeden z nejlepších originálních skinů z Fortniteu. Chcem si ji zase někdy zahrát. Sika její pejskové, takovým rostobiloučkem stylu, hezký. Z Brusu nový mím, 2 hodiny starý, strašně moc dobrých ikonek. Počkej, já taky mám free ikonku, můžu si vybrat. Vybírám si ikonku zdarma a je to It's Hux Award, OK. Takže můžu někomu dát medvědí obětí. A máme tady prý normálně leak příběhu z příští sezóny. Tak... jde se na to, Midas je zpátky ve hře, prej. Co tam dělá? Bez Jack Jonesy s baseballkou. CJ. Oh my god, what's up? Hey baby, you okay, man? Nah, man. Kámo, to je GTAčko. Bože, co se to děje? Kam se ten Fortnite dostal? To je hruza. Tohle, pokud jste to nepoznali, lidička, je to scéna z GTAčka. You picked the wrong house, fool! Hey, Big Smoke, it's me, Carl, chill! Pobavilo, dostane určitě upvote. A máme tady posledních pár příspěvků, které ode mě musí dostat, aspoň jeden z nich, medvědí obětí. Tak jdeme vybrat vítěze medvědího obětí. Krásný obrázek laserbeama na staveništi i s jeho Gingim, který teda... v tomhle případě není prokletý, jako jsme viděli na začátku. Naštěstí, moc hezký, upvote, ale na medvědí oběti to není. A tady máme další artwork Laserbeama, který tam má dokonce celé staveniště i s dalšíma lidma, tak to mě zajímá, jdeme to prohlídnout zblízky, aby jsme se podívali na ty detaily, protože má tady hodně detailů. Dopak to tady je. Dopak to s ním pracuje, to je fresh. Ještě něco zajímavého? Jup, tady týpek prostě kadí. Už dostal 27 medvědích obětí. Takže tomu to taky nedáme. Midas s jeho milou tady plánují. No, zase asi, já nevím, dobití světa, dobití mapy. Teďka jsou teorie, že Midasův plán s tím jeho Doomsday devicem byl jenom dostat ostrov ze smyčky. Že vlastně vůbec není paduch, ale že to myslel dobře. A já, protože mám Midas rád, tak dostane upvote a i to medvědí obětí. Medvědí obětí pro Necropolixe a pro Midase. Protože věřím, že je v srdci... že v jádru srdce hodnej. A moc se mi líbí tenhle obrázek. Wow, kámo. OK, tak možná jsem si to medvědí oběti měl pošetřit na tohle. Protože tohle je fakt pecka. Wow.
To je úplně neuvěřitelný, jaký pokrok ti borci udělali prostě v té grafice Fortnite. A koho by to napadlo? Asi všichni, kromě Epic Games, zase mám ravence jako glider. Nádhera, kámo, fakt nádhera. Velmi, velmi zajímavý skin koncept, je hezky promyšlený a má to i odůvodněné jakoby, co se týče příběhu. Já hnedka vám to vysvětlím. Tohle by byl zemní král, jo? A ten typek vychází z toho, že vlastně ve hře už máme ledového krále, ohnivého krále. Chybí nám další tři králové. Ne ti tři králové, jakoby co přinesli dary Ježíškovi, ale další tři králové, co se týče elementu. Jo, protože když se podíváte tady vlastně na ty znaky ze starého Polar Peaku, tak tam byly znaky všech pěti elementů. Jo, a my ve hře zatím máme jenom dva elementy, což je led a oheň. A byl by reaktivní, což vypadá jako strašně zajímavě. A vlastně kam by on stoupil, tak by tam vykvetly květiny. Byl by to brutální pay to lose, protože by vás všichni vystopovali, všichni by věděli kam jste šli, protože by za váma byla cestička z květiny. Takže v tomhle směru jakoby nedokonalý nápad, ale samozřejmě to mi to moc líbí. A poslední od Sharktoothse, od legendy, která už má ve hře několik skinů, určitě všichni znáte Auru, že jo, tak to je od něj. A tady je jeho nový nápad Floaty Patrola. By byl zase kluk a holka. Glider by byl takovýhle surf, žraločí. A tohle by asi byl backbling, předpokládám. Jakoby proč ne, tahle verze s fishstickem, funny, vypadá fajn. Ale jinak, tentokrát mě Sharktoothův nový skin koncept tolik nezaujal. Aura s guildem nebo box a boxy rozhodně byly lepší. No a to je z Keřitu dneska vše. Já vám moc děkuji, že se dokoukali až sem a budu se na vás těšit u příštího videa. Mějte se. Ahoj!